Ahoj, jmenuji se Wendy a chtěla jsem vám doporučit Kačku a proč se angličtinu učit zrovna s ní. Já se anglicky učím už od školky, s tím, že ve školce jsme se učili barvičky, zvířátka a takhle. Na základce mě to nebavilo absolutně a na střední škole, když jsem byla, tak jsem neuměla nic a začala jsem cestovat. Což mě začalo dost štvát, protože jsem neuměla základy, neuměla jsem se jako domluvit a začala jsem poznávat spoustu lidí a nemohla jsem se s nima bavit. Nebo mohla, ale spíš rukama a nohama. No, takže jsem začala hledat všelijaký doučování, snažila jsem se nějak učit a nikdy mi to moc nešlo. A potom jsem na doporučení přišla na Kačku a musím říct, že to byl nejlepší krok, který jsem udělala, protože mě to fakt donutilo a s ní jsem se konečně něco naučila. Já jsem k tomu byla dost skeptická a bála jsem se toho, protože Kačka má online výuku a já jsem si nedokázala představit, že se budeme učit přes počítač. Nicméně v dnešní době je to úplně normální a jsem za to vděčná, protože vstávat třeba 5 minut před hodinou je to v pořádku. No, takže Kačku bych vám fakt doporučila, nebojte se vůbec toho, že je to přes počítač. A má strašně hravou formu. My prostě děláme gramatiku, děláme poslech, koukáme na videa, děláme všelijaké hry, které mě baví nejvíc, jo, takže kdybys nevěděla, co se mnou, tak hry klidně můžeme dělat. No, takže za mě vám doporučuji Kačku. Minimálně to vyzkoušejte a potom prostě uvidíte sami. Je skvělá a hlavně jí to baví a když člověka něco baví, tak podle mě to může dělat fakt jako nejlíp, jak může a ona to dělá skvěle.